Zdravím vás, přátelé. Kladl jsem si dlouho otázku, co přát do nového roku. Je toho spousta, co bych vám přál. Nejen to obligátní zdraví a štěstí. Jsou tu i jiné a možná stejně důležité věci. Když jsem si zašel před Vánoci na běžný nákup, tak jsem na to přišel, co vám letos budu přát. Stačilo vidět ty uspěchané davy lidí, všude samé zvonečky, rolničky, vánoční ozdoby a andělé. Jo, andělé, tak mě napadlo, dovedete si představit, jak v dnešní době vypadají andělé? Teď nemám na mysli ty vysmáté a krásné andílky z pohlednic či přání. Myslím tím skutečné anděly, kteří nad námi bdí a hlídají naše dušičky. Jak asi můžou vypadat a jak jsou s námi vůbec spokojeni? Vždyť se jen stačí jen poohlédnout kolem sebe, po dnešním světě. Všude sama nenávist, zloba, závist, nepřejnost. Samé zvady, hádky, urážky, nedůvěra člověka k člověku a všichni jsou si při jakémkoliv kontaktu s cizím člověkem okamžitě ve střehu s obavou v duši, jestli je nechce okrást, podvést a jestli nemá nějaké špatné úmysly. Co si pak o nás mají andělé myslet? A dokdy budou mít s námi trpělivost a hlídat nás? Myslím, že s každou špatností nějaký ten anděl raději odejde, pokud rovnou neumře, protože už nemá sílu dívat se na to všechno. Pamatuju dobu, když se lidi dávali vzájemně do řeči i přesto, že se neznali. V autobuse, ve vlaku, v čekárně u doktora, na ulici, v obchodě nebo kdekoliv jinde. Zvláštní bylo, že nikdo nikoho nepodezíral z nějaké nekalosti. Právě naopak. Lidi byli otevřenější a družnější. Člověk člověka odsoudil teprve, až jak mu nějak ublížil. Protože to nepřišlo lidem normální, aby si jen tak ubližovali, uráželi se a škodili si. Tenkrát byli jistě i andělé spokojenější a více usmívali, ale hlavně bylo jich mnohem, mnohem více. Jednoduše proto, že bylo mnohem, mnohem více hodných a upřímnějších lidí. Žel, dnes už jsou andělé silně ohroženým druhem. A to jen díky všem těm charakterovým nemocem, které se najednou tak šíří světem jako mor. Tam, kde umírá lidskost, tam umírají i andělé. A v této dnešní době vymírají po stovkách a je jich čím dál míň a míň. Nastupující generace už ani nepochopí, o čem mluvím. Žebříček hodnot je totálně zvrácen. Co bylo kdysi zcela normální, je dnes považováno za chorobu. A co byla zvrácenost, to je dnes móda. Stačí, když si dají do uší sluchátka s tou správnou hudbou, na oči duhové brýle a mají pocit, že můžou vše, že je jim vše dovoleno a že mají na vše právo. Že můžou třeba i kopnout do stařečka, protože je už nerentabilní. Že můžou poplývat vše, co bylo kdysi svaté. A takto si sami lžou, v jakém žijí krásném světě. Je hodně špatné, když z lidí zmizí úcta. Ale je mnohem horší, když zmizí pokora.
Každý se cítí jako na pupku světa. A jen málo kdo si uvědomuje, že stačí jen málo a propadnou se skrze ten pupek do hrubého střeva. A kde končí hrubé střevo, to každý dobře víte. Svět zachvátila jedna silná rakovina duše v pokročilém stádiu. A díky tomu umírají i andělé. Jsou na pokraji vyhynutí. A až jednou umře s posledním staříkem a s poslední stařenkou i poslední anděl, pak Bůh opatruj všechny ty nemocné dušičky. Nebude je mít už kdo hlídat, nebude se o ně nik starat. Ať si dělají, co chtějí, ať si lžou, kradou, loupí a vraždí. Pak už nebude síly, která by lidstvo zastavila před okrajem propasti. Když je na smrt nemocné tělo, doktor odejde, protože ví, že víc už udělat nejde. Zůstává jen anděl, aby se postaral o duši, když přijde čas. Jenže, když je nemocná, skažená a zlobou ovládaná duše, odejde anděl, protože ví, že jí už nepomůže. A pak už tělo nezachrání ani stovka těch nejlepších doktorů. A proto letos do nového roku vám všem, který ještě máte svého anděla, přeju, aby s vámi vydržel spokojen s úsměvem až do chvíle, když přijde váš čas. A těm ostatním ze srdce přeju, pokud už jejich anděl odletěl, aby udělali vše proto, aby se zas vrátil. Přeju vám, abyste dokázali najít tu sílu, přehodnotit svůj žebříček hodnot. Abyste začali uvažovat a chovat se tak, abyste si i vy svého anděla zasloužili. Andělé nejsou vašimi otroky. Nelze je skrotit a přizpůsobit si je k obrazu svému. Anděla si musíte zasloužit. To přeju nejen našemu národu, ale i celému světu. Jsou už místa, kde na anděla nenarazíte. A jsou místa, kde je jich jen pár. Snažme se proto, aby se zase množili, aby byli zase spokojeni a usmívali se. Stačí jen trošku víc zdravého lidského rozumu. Trochu víc lidskosti a oni zas jistě přiletí. Možná ze začátku trochu s nedůvěrou, ale přiletí a zda zůstanou je už jen a jen na lidech samotných. Do nového roku vám tedy přeju krásný rok plný spokojených a usměvavých andělů. Váš Lupo Aneta. Potkal jsem anděla na pozemské stáži, košilka omšelá, strhaný v tváři, peří mu padalo ze slabých křídel. Prý se mu dostalo lidskosti příděl. Potkal jsem anděla bezradný v zlosti, to se prý nedělá, lámat mu kosti.
kamže se vytratil krásný svět cností. Tak jsem ho pohladil, jsi v budoucnosti. Potkal jsem anděla, již neměl záři, cestičkou z kostela ho okradli lháři. Anděla bez záře mají už v moci, plivou mu do tváře, smějíc se noci. Zas je o anděla na zemi méně, lítost se ztratila jak v mořské pěně. Mnozí se opět rvou o spadlé kosti, lidi jdou hrdě tmou, však bez lidskosti. Potkal jsem anděla, je mi ho líto, v lásky má do běla a křídla jak síto. Možná je poslední a já vidím ho klečet. Kolik nám zbývá dní, než začnem brečet. Pohřbil jsem andílka ve stínu stromu, zbyla mi košilka a hrst peří k tomu. Jsme již bez andělů, bez duše v tváři. Bude tma v tunelu, nedojdem k stáří. Potkal jsem anděla.